Zdravíčko, vítám vás u nultého dílu ze série Minecraft pro starší a nepokročilé. Proč nultý díl? Nultý díl jsem si vymyslel proto, abych vám vysvětlil, o čem tahle série videí bude, abychom se domluvili, co je nebo ne, co, jak, o čem bude, o čem bych chtěl, aby byla, protože ještě není natočeno nic, takže je ještě výsledek, skutečný výsledek je ve hvězdách. Ale tedy, Minecraft pro starší a pokročilé bude o hře Minecraft, což pravděpodobně spoustu z vás právě odradilo, už se chystáte vypnout video, protože počítačové hry, to je takové to pro mladé, ztráta času, musíte být hrozně cool a mluvit mladě, abyste mohli hrát hry. A tento pohled bych chtěl změnit. Alespoň u těch z vás, kteří jsou ho změnit ochotní. Minecraft se k tomu skvěle hodí, protože to není obyčejná hra, reklamní slogan. Není to nějaké pouhé běhání, střílení potvor a taková ta běžná představa o hrách. Hele, létající kus země. A mimochodem teda, což je asi jasné, to, co vidíte, je Minecraft. A Minecraft je hra, která vám dá k dispozici celý obrovský svět, ve kterém platí jistá pravidla a zbytek je na vás. Je na vás, jak kreativní budete a co si v tom světě vymyslíte, abyste se v něm pobavili. Není tu vlastně žádný pevný plán, většinou ve hrách to je tak, že prostě ten vývojář, který hru programuje, vymyslí pro vás příběh, kterým vás provede. Tady žádný předem naplánovaný příběh není. Příběh vznikne tím, jak hrajete a co děláte. Je to vlastně tím pádem, ježiš, to vlastně hrozné. Je to nástroj pro vyprávění příběhů, ale jakých příběhů, to už je na každém hráči. Tudíž jedna z možností, jak se na tu sérii videí dívat, tak i pro ty, které nezajímá, nebo kteří nepočítají s tím, že by nějakou hru hráli, nebo že by hráli Minecraft zrovna, tak nevadí, není nutně cílem to naučit vás hrát Minecraft, nebo donutit vás hrát Minecraft. Můžete se u těch videí pobavit tak, jako by to byl cestopis. Můžete to sledovat mýma očima. Vlastně já jsem šel do jakési zajímavé země, ovečky, hele, hranaté ovečky, kubistické ovečky, kubí ovce, že já jsem šel tedy do nějakých dalekých zemí, které jsou zvláštní, hranaté a divné. A točím tam cestopis. Vlastně reportáž ze svých cest, kde můžete vidět, co se tam dělo, co jsem navštívil, kam jsem šel, co jsem objevil a podobně. Mělo by tomu, takovýmto druhům videí se říká Let's Play. A je to vlastně ten princip, kdy sledujete, jak někdo druhý hraje. Důležitou složkou je ale jenom samotné hraní nestačí. Důležitou složkou je komentář, který by měl to hraní nějak vlastně povyšovat na vyšší úroveň. Většinou to bývají pokud možno vtipné komentáře, nebo aspoň tedy nějak jinak zajímavé a zábavné. Takže to je jedna část mého plánu. O té mám asi tak největší pochyby, protože nejsem si tak jist svou schopností vás svými komentáři bavit, ale uvidíme. Snaha bude, tak uvidíme, jestli se mi to povede.
No a další vrstvou, které bych rád, aby v tom videu byla obsažena, je vrstva vysvětlovací. Já jsem strašně rád vysvětluju, takový pan poučka, a takže Minecraft, protože to je hra, která je, nechci říct, že složitá, ale je, nedá se začít hrát jenom tak, že si sednete a začnete hrát, aniž byste tušili, co a jak. Spousta moderních her je dneska napsaná tak, že tohle můžete udělat. Prostě sednete, pustíte hru a hra vás nějakým způsobem vede a postupně vás naučí, jak se střílí a jak se skáče a prostě základní vlastně ovládání a podobně, a vůbec ten účel hry vám vysvětlí. Tady žádný, v podstatě tady žádný účel není, takže není jak vysvětlovat účel a ani to ovládání, ani nic vám ta hra nevysvětlí. Takže potřebujete většinou si buď přečíst nebo někoho, kdo vás uvede aspoň do obrazu pro začátek. Pak už, když už víte, o co jde, tak už dokážete dál sami si odvozovat vlastně, co třeba by se dalo dělat, ale ten úvodní šok je poměrně velký, pokud nevíte, co dělat. Takže spousta příležitostí k vysvětlování, což je super, hurá, zavysvětluju si. Takže se bude vysvětlovat úplně od začátku, je to pro ty, kdo by chtěli začít hrát. Uvidíme, nakolik se bude být to vysvětlování s tou zábavností, kterou bych tam rád taky měl, takže to se ještě vyvrbí. A to jsou v podstatě teda tyhle dvě vrstvy, které jsem chtěl zmínit. Takže koho nebaví Minecraft jako takový, myslím si, že bychom se mohli pobavit u cestopisu z bizarní země. Čekají nás dobrodružství, o kterých ještě ani sám nevím já, jaké budou. Takže tak. Myslím si, že to by zatím stačilo. A uvidíme se tedy u prvního dílu, kdy už opravdu začneme hrát Minecraft úplně od začátku. Tak se mějte.